Tak čau to lidi, tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u další mapy, kterou máme stažený od Minecraft Ostravsky. Není to ta parkour mapa, je to dobývání hradu. Doporučil mě i tady Zakir, já jsem na to video dřív koukal, tenkrát již to vydali, ale už si moc nepamatuju, co se tady dělalo, že by mě to byla taková druhá menší premiéra a ty tady tu mapu znáš? Ani ne. Ne, Jsem ho že? raz hrál, ale nevím, jako tak. Jo. Jsem rád, že jsme tak 5 minut hrali. Jasně, Já jsem takže... zabila. Jo, tak jo, takže to pro tebe taky nebudeš tady znát nějaký parádní cheaty, co? Co tady jsou? Takže asi si to můžeme i přečíst tady ty úkoly, co tady máme za sebou, tak... Chceš číst? Taky to je po česky, tak radši ne. OK, takže úkoly. Za prvé, rozhodne se, kdo bude hráč 1 a kdo 2. Hráč jedna půjde do hradu a hráč dvě ho bude dobývat. Hráč dvě má základnu na stromové věži. Rada. Radši si neberte všechno k sobě. Nechte si něco v truhle, která je na vaší základně. Počkej. Než začne bitva, choďte pouze po cestičkách, které vám ukážou další věci, které se vám budou hodit. My jsme si tady malinko enchantovali, já mám tady na meči Smite 4 a Knockback 2. Na jednom luku Infinity, Flame Punch a na druhým Unbreaking a Flame. Chtěl jsem to spojit, ale bohužel to nešlo. Takže... Tak já budem tuto, potom se vystřídáme. Dobře, takže jdeš do hradu teďka, jo? Tak jo, takže za který je hráč jedna, teď se rozdělíte, hráč dvě nahoru, co tady máme ještě? Dohodněte se... Ještě trošku. No. No, co jsi říkal? Něco. Ne, já tady teďka čtu další cedulky, takže tak řekni, co jsi chtěl. Že si to můžeme přezkoumat ty základně svoje. Dobře, tak jo, já tady mám cedulky ještě dvě. Dohodněte se, kdy začne hra, bitva. A mezi tím si prohlídni základnu, třeba něco najdeš. A mám tady žebřík dolů, tak jdu dolů. A tu něco je. Jsem nevěděl, že tam se píše i to, že smaže. Já jsem si iba tak povedal, že... Jo. To je nějaký redstone. Za pavoučinami cesta vede a potkáš překvapení. To jsem zvědavý, co to bude. Tyjo, tady se budou plavit hodiny přes ty pavoučiny. Nade mnou tady prokypuje láva. Juj. Zajímavý věci. Jasně, já tohle potřebuju tady, co? Dobře, už vím, kam to vede ta cesta. A rozhodně ji asi využiju. OK. Já jsem tu našel diamantový meč Sharpness 1 Knockback 1. Jo. Tak na moje to nemá. Jo, tady je tak dis... 4. Jako Knockback 2. Tak já ho tu nechám. Dobré hlídání. Co tu máme? Tu jsou zvířata. Kolik se tam leze? Tudy. Sedla. Prasata. Kdyby se na tom měl flame. No ta fire aspect. Ty prasata si usmažím a mám jídlo. Jú, co to je? Jú, tohle se to lehle. To je velmi urobené, keďže tu je oheň a dvoboký od toho je drevo. Jo. Teď je to radši zahasím. OK. Čo, já si tady vezmu tajcto. Tak. Čekať. Jo, ty už seš. Jo, výborně. Ty seš co? Jo, ty jsi taky. Takže, naši. Vy půjdete se mnou. Pojďte. Co tam máš? A nic. Nic, nic, v tom bodě máme rozkryté NTčko všade. Pojďte, šup, jdeme.
jste moje věrná armáda. Jinak potom, jako jsme se už rozprávali, že mohli někde takovou tu sériu, že bychom aj ještě někoho mohli zavolat. Jo. A ano, tě, co bychom si robili, je základně a my potom proti sebe bojovali. Jasně. To si zoberiem. Toto. Oši, nenos to za mnou, toto ne. To bych nechtěl. Ne, kam lezeš? Pojď sem, pojď honem. Pojďte, šup, honem. Dobrý. Ty tu čo s nimi robíš? Ale nic. Ty ho odstrieľam. Ne, to si zkusíš, ne? Počkej, ještě začala bitva, nech je. Aha, on je písku, tak nic. Co dáváš pavukou? Jo, dvě vajíčka jsem měl, ale on je stejně písku, takže mě to je na prd. Hoši, pojďte sem. Ne. Tak. Sedněte, šup, hodni. No tak, choď, hore. Zde žije Křemíjak a Vochomůrka. Počkej, já tady mám ještě věci. Jo, villageři. Já tu nemám nic. A tu je čistka. Ohoho, výborně. Díky, díky kluci, jste dobří. Ještě tady máte žebřík nahoru. Tak se ukažte. To dobře. Tak já jdu nahoru, jo? Mhm. A vy půjdete se mnou. Pojďte. Jinak dneska máme 20. prosince, to je, to není to si. 20. prosince, půl druhý odpoledne. Jo, tudy se vás nahoru. Něco fajnového. Co? Nic. Já jsem to slyšel. Jo, už to je dobrý. To nechci. Neber si vše, nechci něco tady. Joj. Joj. Co se dává mi? Jo? Počkej. Já si. Co je tady na tom? Jo, ten si nechci nechat. Joj, to ne. Počkejte. Já toho tady mám moc, jestli všechno nevejde do inventáře. Takhle dvakrát. Tak třeba. Proč jsem získal dřevo? Víte to někdo? Já jsem si nic nebral. Tak. Ne. Dobrá. Za chvíli začněme? Ne, seďte. Pojď si, kurňa, abych vás nerad ztratil, sakra. Já mám si rád. Pojď sem. Pojď sem. Můžeš ma na to tam ty přidělej. Pojďte sem. Oba, šup. Pojďte sem. Ke mně. K noze. No nic, tak asi zůstanete tady. Tak co? Tak. Všechno připraveno? Tak můžeme začít? Ano. Tak jo, tak. Tak jo lidi, velká bitva začíná. Kam se to schováváš? Pilecen. Já tě vidím. Já tě vidím. Ano. Vidím tvůj než, takže přede mnou se neschováš. Tu jsi. Aha, tam jsi. Tak jo, tak Pilecen. Díky za šíp. Trefa. Jedna. Co nepočítá. Já se trám do toho potíka. Spíš ještě víc pod něj. Čekaj, malinko vejš musím. Tyjo, tenhle luk je dobrý. Trefa. Počkej, já na tebe pošlu svoji mocnou smečku a skončil, chlapče. Pina, tady to není žádná střelnice, sakra. Teda dobře to tam kolem tebe hoří, ty moje šípy. Počkej. Tak já si počkám, ty na tom nemáš infinity na tom luku, takže... Si myslíš? A jo, vlastně jsi to spojoval, no to je jedno. To je jedno.
Ale já mám dva luky, dobře, perfektně oenchantovaný. Co, co? Si myslíš, že ma dáš? Jo. Počkám, to využij tady ten šíp. No polez. Hezky. Zásah, co? No. Takže to je jedna jedna, co se týče zásahu. Ne, já jsem tě dva razy trafil. Či? Ne. To je taky teďka, no. Mňau. Ještě tady mám nad sebou to listí, kurník fix, tohle je záchrana. Mňau. Tak teďka to šlo úplně do prčic. Haha. To by taky vždycky zacinká, když mě trefíš. Mhm. Je to taky zacinká. No co, mám diamantový brnění, to je pohoda. Šup? To šup. No střílej, já do tebe čekám. Já si premiérávám. Odkaď? Jako by som to mohl. Zdávám F5-ku a pozerám. To vlastně nepotřebuji. Jako vysoko by som to mohl dať. Jasně. Zavždy čakáš? Já to na tebe furt čekám, ale jsem tě mohl zase trefit. No čo, dobré. Bez tak šest někde za tou lávu, co tady teče u těch tej brány. Myslím, jo, to tam si, už tě vidím, jo. Už tě vidím, ty jsi ve věži. Teď jsi venku. Mňau. Pojď ven. Mňau. Ha. Vedle. Zase vedle. Já se mi s ním to hýluju. Nyní to ne. Nezapomeň, že výška je výhoda. Počkej, to lítá někde tam. Jo, tam jsi. Smědej, jsi tam šikovně za tím rohem. Ou! Nahoru, nahoru, nahoru. Někdo nám tu spadl. No a co? A už jsem zase nahoře. Jo. Jo. Počkej, že tohle dělám schválně, skončil schapče. Zasmuješ. Teďka tady ta šipka dala dobře balancovala na tom, na té hraně. Co tady vlastně všechno ještě mám? Já tohle. Nevím, co mi je jídlo, že tady je stejně písmu. Tak. No tak je to je písmo, tak to se asi nezabijeme. No. Tam, když to bude potom přesně mířený útok, tak jo. Kurá, tady to bychom potřeboval bloky. Nejsou tu bloky? Nejsou tu bloky, sakra. Jenom koukám, jak se tady despawnujou ty šípy. Jaké to střílí? Nějaký hajzlí, co? Chodí psy v tom.
Počkej, však já se tě najdu. Já mám moje zaný manévrování. Oh, to radši ne, tady stát nebudu. No kdy už se nás netrefuje. Počkej, on střílí. Tu si ty šmejde! Au. No pojď. Ne! Tu máš. Počkej, kde to jsem? Já jsem někde úplně v prčicích. Tu jsi. Jo, tu jsem. Tu máš. Ty kolko jsme od těch šípů při sebe? Jo? No, počkej, maňka, ty jsem ale u sebe neměl. No tak teď. Tomáš. No a tolik kostí jsem taky neměl. Hlavně brnění. Já se to už nemám. To je tam. Ještě. Jo, aha. Vidíš, že malo význam si to enchantit, to brnění. Tak čo, střídáme? Pak mi to jedno, tak počkej. Tak toho nepotřebuju. Jak ten výťah, co tam je, to tam budete mít minecart, ale to nefunguje. To je daleko. Nefunguje, taky jsem to právě testoval. Jo, psi to čo? Jo, psi jsou tady. Je. Počkej, ty už jsi nahoře? Jo. Tak počkej, jak já jdu do hradu. Já ani nevím, co tady vlastně všechno je v tom hradu. Toho já potřebuju. Počkej! Já jsem tě tak pokoušel. Ale co to bylo? Pojď sem, pojď sem. No pojď sem. No už jdem. A ne, ty ne. Já vím. Já jsem se schoval před těma šlípama, tak mě střílí. Dovnitř. Výborně. Jo. Čekaj, co je tady na tom? Jo. Mám 121 level. Kolik? 121. Ty jsi tam vystřílel všechny ty lahvičky, co? Bez tak. Ne. Ty máš času. To ty asi nevíš, kde. Ale tady furt 121 levelu by se hodilo, co by bylo. No. Já tam tak děsí. No a takhle, kam máš mi problém se trefit. No i ty tu. Počkej, já se to musím jenom otestovat. Tak můžem. Tak 3, 2, 1, teď. Kousíček teďka. No tak ty vole. Kousek. Tyjo, teď jsem se trefil do toho dřeva, za který jsi se schoval. Hehe. Kdyby tam nebylo to dřevo, tak jsem tě sejmu. Ale už je to dobrý, už mi do jaký výšky musím střílet. Já, že jsem si pustil ty stopky, co? Jahej. Ty vole. Jsem si zdala dať Optifine. Optifine, já ho tady mám na 1.75 právě. Hm? Tak já se tam mě trafím. Já jsem říkal, že budeš mi problém se trefím. Já jsem teďka ztratil tu vejšku. Dobrý, už vím. Nevíš. Tady teď máš ten plot. Víš? Teď jsem to vás přestřelil někam úplně. On leze dolů. Počkej. Já tam hnedka budu. Pak si mě nepři. Kde je? Kde zase? Čo, kde jsem? Já jsem išel za ten domček tam na začátku. Jo, tam seš. Počkej, za jakej? Tady jich je víc. No ten, čo jsem tam tady byl. Čo si... Jo. Myslíš u toho enchantingu? No. Jo. Tak poles. Jde sem. Já to na tebe čekám. Počkej, kudy ono se tam... Co je dostaj, to tady nic není?
Počkej, jak to bude dál. Počkej, já jsem u toho baráčku a ty tam nejseš. Jo. Utočí na mě kytky. Momentík. Jo. Dobře. Počkej, já tě najdu. Netočí. Ne, nic. Počkej. Jsi tady vůbec ještě? Mhm. Že jsi teďka dlouho neozejvo. Mhm. Tak jsem nevěděl, jestli to, jestli nespadlo zase Skype. Počkej, já už asi vím, kde seš. Au. Já už asi vím, kde seš. A jestli nejseš tam, tak, tak o tom nevíš. Jo, už tak kde seš, kudy jsi šel. Taky jsi objevil tu tajnou chodbu? Mhm. Já jsem si říkal, jestli ji najdeš. Aha, kontakta na mě. Já jsem tu něco nechával. Nevím, si to vzal. To něco. Probuji, kolik tady do toho dřeva. A ah, dobrý, už je na konci. A ty jsi šel tady tudy, tak počkej. Tu? Slyšel jsem šíp? Možno. Počkej. Jak to bude dál? Co tady aspoň nestřílí? Počkej. Všude seš. No co? Já vím, kde seš. Počkej, však já se tě brzo najdu. Chvilka, kam jsem se to asi dostal? Tak nic hlavně než jsi. Měla bych si věděl, kde jsem já. Já vím, kde tam seš, já jsem tam viděl tvůj nick, takže jako vím. Prdele. Jenom teďka přemýšlím, jak se nám dostat. A tady jsem si zase nevybral dobrou pozici. Já vím, kde tam seš, já tam jdu znova. Počkej momentík, já jsem na něco mrknul, tady na počítači, takže teďka ještě tak pauzu. No možná tady to modrý potom tam však budu hlídat. Tak jsem zpátky. Mm-hmm. A já si tě brzo najdu, počkej. Ale musím jít tam tudy. Jo, tu jsi.
Co tam máš na tom luku probovat, že to střílí tak daleko? Do prdele. Jau. Pejsku pomoc. Nie, ova. Myslím, že mi to je jedno, že mám fire protection. Jako vidíte, jsem prostě lepší. Já dělám lepší. Počkej. Co si za to bereš? Au. I ty head, ma zapálíš ještě. Jak jsem tě mohl zapálit? Ne, hovorím to tvojmu psovi. Jo. Aha, ty jsi ten tečko mnou mě. Tam běž do lavy. Kašu na tebe. Ti dám taky kašu. Taky kašu, ti dám taky kašu. Jim to chce jakože zapálit? Co? Jim to chce zapálit? Aha, ty má zapalovat, jsem tě ho mal zobrať. Běž do prvé. No to určitě. Se na tom sám zapálí. To je jedno. Uj, jebe. Taká díra. Jsi jak odletěl. Ale moc mi to neubral. Jakož má skoro celý armor. Já mám tvoj meč. No co, já mám zas. Ten parádní luk. Ňu. Dobře, co natáčeš? Co? Dobře, že to natáčeš. Víš, jak zabudou to zapnout, tak... Čo ty stříleš? Do prdele. Na sach. No a? No nic. Já jenom něco. Kde jsi? Tam? Nebo tam? Kam? Haha! Mám skoro celý armor, takže mě to netrápí. No. Tak si trefne. Haha. Tak pojď sen. No čo? Jen tak. Počkej. Si něco dám na sebe? Prdel. Co se smíš? Já jsem sněl. Kaj si? Nikde. Tam nikde. Jo, jo. Jo, a kde jsi šel? Však já si tě najdu. Tak pojď. Jak to sami. No, kde jsi?
Jirda. Kde to odbuchal? Tu je. Tu bol. Kde je? A tam je, sa vpravtelil. Už je mrtvý. Ale prd. Tak poď. Furt nevíš? To bychom mohli udělat takovou mapu, že jsme se hráli takhle na skovku. Nezdrháš, nezdrhaj, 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 nezdrhaj. Pojď tu. Kam? No tu naspäť. Tak počkej, ať se dáme nějaký boj. Já tak moment. Bude chvilku trát. Takže mi tam odstřelí. Počkej, jde si. Jo, tu. Tu. Au. Tu máš. Počkej, jak počkej, už máme nahráno, jaká to jsem koukal, jak máme teďka momentálně už nahráno 30 minut, tak neskusíme zase něco jiného. Můžeme, jde si pojď si po ty věci. Okay. Ne, tak počkej, jak to je kousíček, já jsem tady v hradu. Počkej, tady bouchlo to TNTčko první. Jo, tu a já už jsem byl tady zatím, takže pohoda. Tak momentík. Ne. Ale jenom jedno srdíčko. Jiba jedno? Jo, jenom jedno, fakt. Se pak pojí na záznam. A teraz? A teraz? Jo? S rukou. Wow, na kolko rany. No tak mám Strange 2, no dobré, no. Tak jo, tak zkusíme jíka něco jiného. Počkej, kde to jsem. Co si to bereš? Co si to bereš? Co si to bereš? Hej, jak... Ty jsi že ti nedal žádný věci pořádně. Co si to bereš? Co si to bereš? Ani nemohu hitnout. Nevím proč. Co si to zase bereš? Ano, s krompáčom. Co si to bereš? Neber si to. No počkej. Kvaru, že si to neber. A ani mě nemůže trefit, to je amatér. Vidíte ho? Jaké je to amatér, ani mě nemůže trefit na takovou blízkost. Já ti dám taky amatér. Ale no tě nejde hitnout. Tak mě nejde hitnout. Vidíš až teda. Víš, já tě normálně hituju. Au. Ti dám taky nic, že amatér, ti dám amatéra, ti dám. Tak počkej, tak zkusíme tady něco jiného. A čo? Já nevím, tak třeba bychom mohli zkusit zase ten survival na chvilku. Už jsem ještě zase ten let's build, tomu včera to celkom chytilo. Jo, tak počkej, jak já. Neber si to, ti hovorím. Neber, dobré. Tak jo lidi, tak my to přepneme na survival, nebo teda na kreativ a za chvilku jsme tu, tak za moment.